Znáte ten rozdíl mezi tím, když máte v mobilu úplně plnou baterku a když máte třeba jenom 5% baterky? Snad každý musí znát ten pocit, když se snaží něco naučit podle internetového videonávodu. Jak se naučit hrát na kytaru snadno a rychle? Za prvé, uchopte kytaru. Za druhé, hrajte. Znáte ten pocit, když přijedete někam na hotel a tam není Wi-Fi? Proč? To je hruza. V tomhle hotelu? Nemají Wi-Fi? No tak tady už nebyla ani minutu. Chci fakt své peníze. Ten pocit, když máte kamaráda, který neumí pravopis. Hele kámo, musíme si promluvit. No, a o čem? No, jak ti to jenom říct. Je to, bude to pro tebe asi šok, ale... Musíš to vědět, někdo ti to musel říct. Prostě Butterlix píše s měkkým i. Cože? Já vím, není to jednoduché to takhle z ničeho nic zjistit, ale prostě už to nešlo dál, musel jsi to vědět. Budeš se si musel nějak vyrovnat, umíli to. Snad každý zná někoho, kdo má ale neskutečnej bordel v pokoji. Já ne. Sakra, tady někde jsem měl druhou ponožku, kde je? Byla tady. Znáte ten pocit, když vám píše někdo, kdo vlastně vůbec nic nepotřebuje? Ten pocit, když se díváte na historický dokument a zjistíte, co všechno vám vaše dějepisářka řekla špatně. To je zajímavý. Proč nám to neřekla v dějáku? Na co tam chodím? Když už tam musím sedět, tak snad by nám mohla něco říct, ne? Znáte ten pocit, když píšete scénář a trošku se vám to vymkne kontrole? A nyní přejdeme k výsledkům anketní otázky. Vadí vám, když si ve videích děláme legraci ze Slováku? 35% si myslí, že ano. 65% cituji. Hej, čo ti je ty český kot? No, tak já myslím, že tohle už je trošku přes čáru, ne? Máš teda blbý, protože na nic víc nemáme rozpočet! Snad každý zná ten pocit, když se snaží zbalit holku v Minecraftu. Doufám, že máš u sebe diakrumpáč, protože já jsem jako diakrumpáč. Znáte ten pocit, že jedete na motorce a na tak pěkné... Co? To nikdo nezná! Ale jo, zná! Když jedete na motorce a na cestě prostě musí být zákaz vjezdu. No já to třeba neznám jako. No tak já třeba jo. Vážení přátelé, děkujeme za sledování dalšího dílu pořadu Ten pocit. Pokud se vám náhodou líbil, můžete ho ohodnotit patřičným palcem, zazdílet na sociálních sítích, napsat nám do komentáře, co se vám třeba líbilo nejvíc. Jaké pocity znáte vy? To je třeba hrozně důležité, to mě zajímalo. Třeba jeho pocity mě nezajímají, ale vaše celkem jo. Tak nám napište dolů do komentáře. To je hrozná diskriminace. To není diskriminace, prostě mám diváky radši než tebe. Emilie, se z toho se dozvědět takhle na video, ale to citlivka. Víte se, mě se nezbavíš. Běžte už, vypněte to už. Jo.